Zítra asi za ní půjdu. Jo, to bude dobrý. Tak už jsem tady. Super. Dneska máme docela hodně zákazníků a tam jsem viděla do rohu jít nějakého LPS, tak ho běž obstarat, jo? Jasně, už jdu. Co tady chceš? Já jsem se ti přišla omluvit. Omlouvám se, jak jsem tě hned odsoudila a myslela jsem si, že neudržíš naše tajemství tajnosti. Ale něco mi říkalo, že ty to zvládneš a že mě nesklameš a že prostě nevykecáš naše tajemství. Promiň, omluvy mi moc nejdou, já jsem vždycky hrozně nervózní, jak to ten pečopák, kterému se omlouvám, vezme. Jo, hele, já chápu, proč jsi mi nevěřila. A nezlobím se na tebe. Díky, ale přijdeš mi trošku taková nervózní, nebo jak to mám říct. Jo, to ti přijde správně, je tady jeden jistý pečopák, který ublížil mý sestře. Její taková bývalá kamarádka, víš? Aha, a kdo to byl? No, takový tamhle ten fialovo-bílý kokr španěl. Oh, aha. No a jak se ten kokr jmenuje? Esami. Ale moc ti nedoporučuju tady dlouho být, protože vlastně většinou, s kým se bavím já, s tím se baví i Beltín a podle mě teď se jí bude snažit hodně uškodit, protože už se s ní nebaví. Takže bych ti doporučovala radši odejít. Dobře. Tak já jdu. Kdo to je? No, to mě neříkej, jak to mám vědět. Ale ještě jsem ji tady nikdy neviděla. Právě o to jde, víš? Doufám, že Beltín nemá novou kamarádku. Tak trochu se obávám, ale už budu muset jít. Tak se měj. Beltín, jsi tady? Jo, jsem. Ach jo. To je taková otrava. A co tady vůbec chceš? Já se s tebou nebavím, ani moje ségra. Jo, já chápu, že jsi asi naštvaná. Ale s tvojí ségrou jsem to vyřešila a odpustila mi. A tak jsem doufala, že i ty mi odpustíš. Nech mě přemýšlet. Jo, odpustím ti. A teda s Kiarou si to už vyřešila? Jo, s tou jsem to vyřešila. Ale řekla mi něco, že si mám dávat pozor na nějakou holku. Prej na nějakou Asami, že ti prej nějak ublížila. Jo, tahle. Posmívala se mi, že jsem věřila na mořský pany. A tak se naštvala, že věřím na takovéhle věci a odešla.
Já jsem ji pak už neviděla. No, dobře. A právě, že já jsem šla za ní do práce, za Kierou, a ona tam byla a řekla mi, ať se na ní dám pozor, že by mě pro někoho mohla sledovat nebo něco takového. Jo, to je pravda, protože když teď uvidí, že mám kamarády, tak prostě třeba jim může udělat hnusné věci i mě a to nechci. Každopádně už bych docela chtěla uschnout. Yes, konečně. Čau. Ahoj. Čus. Když jsem takhle šla domů, tak mě napadlo, nechtěla byste si jít zaplavat? Tak jo, beru. Stejně už budu muset asi jít. Já tak jenom doufám, že nás nebude sledovat a sami, to by jsme potom byli docela v brindě. Ale neboj se, pojď, jdeme. Má pravdu. Jen jestli. Už se těším, jak se zaplavu. Jo, přesně tak. Tak pojďte, rychle jdeme, ať jsme tam co nejdřív. To jsou blázni, oni chtějí snad plavat? Tak ty jsou fakt blbí. Tak já půjdu za nima. Do vody a nevynořili se. Tak to asi bude to jejich tajemství. Jsou to mořské pany. Proto oni furt deltiny měla. Až se toho všichni dozvědí.